Pojďte k nám, to je kokot. Tak si ho bude jako to, jo, něco. To je tak smutný, když si z něho děláme srandu, že? To je hnusný, vole. Musíme mít to záběr, víc navrch hlavu, jo, takhle to už jsme jako zmrdí. Lajdo ti do hajzlu! Tak já si zábavu. Já si to vždycky veze. Hej, ale to všechno dá na YouTube, vole. Mám to nazvat jako inženýr sex, vole. Kokot, vole. Kolik ti to vydrží? Kolik natočíš? Co? Co jako, jsi taky to naznačoval nějak jako. Co? Že říkám, že tvé drahá je v pohodě jako. Jo? Takhle. Si dáš? Chlape. Hraje ti telefon. Kdo chudák nemůže tancovat. Jdeš jít do prdele, vole. Vypadni. Jo, už to taky natáčej, vole, hajzlové, no. On se bude stydět, vole, ať držu hůbš, ať to neví, vole. On na to přijde za chvíli. Ten video, který na rozlobený mužek, vole, ty ti musím poslat, vole. Tam prostě Maška úplně požrala, vole. Já, že nejsou jezdská holka. Já, že nejsou jezdská holka, vole. Teď se začne rozepírat, vole, ukazovat. Podívej se na mě, já jsem zachovala, vole, a takový, ne. To musíš vidět, prostě taková scéna, prostě úplně požrala, vole. Nějaký typek prostě taky točila a ještě provokuje, ne, ke všem. Podívej se, já jsem pěkná holka, vole, ty se mi tam úplně zeslíkne, vole. Tohle teďka donesl kamoš. To je na free fotu. Rychlý prachy. Borec nabízí prachy až támasky. Já to jsem viděl. Co on to donesl plnou, jako prostě nesestříhanou verzi. Já jsem taky viděl. Jak ten člověk, vole, po něm bijel, vole. Já jsem viděl, jak tam pošlu tam nějakou uklízečku, vole, někde. Nevím, vole, mně stačilo tu Mašku, vole, na záchodci, jak si tam drtil. Úplně drsný. Tak čo, stačí chtěl tam za dva klacky, jo. Neuměl nějaký video s amíkama a ti prostě zbalili taky nějakou mařinu, ne, a nabízli prachy za to. Borec si tam úplně drsně vyšukal v autě, ne, a pak jako jí dali prachy toto a že ji vysadí na zastávce a že pojede busem, ne. A jak ji vysazovali, tak jí vole, ty prachy, vole, kopli a tar. A ona neměla ani na autobus, vole, a čau, vole, ujeli. To je drsný. On jako nějakou zání slečnu, jo, nebo jak, jako. Pablo, ruce nahoru. Super, já natáčím. Boži, podívej se. Michale! Divočák, co? Jaký svině. Ještě nikomu. Ještě byla ta kurva, ne? Jo. Já to natáčím. Tak je vypojď, vole, jako měsíce. Pablo!
Ruce nahoru! Tam je minut do konce. 5,5. Ty vole, tak už ještě nech, ať můžem fotit. Jo, tak ještě minutu. Ty vole, to vole. Když zestříhal, tak to bude tak 5 minut. Kořeň! Ale taky zdrhá. Já jsme unavený, vole, no možná už se udělal. Co si tohle? Kurva, Michale, tak jedu, vole. Nekaž to. Proč? Já jsem už moc ožral, jo. Ale kecej. Už to stopni,